Tak dnešný Retail Golf Cup byl usporiadaný fantasticky. Bylo to krásné. Tak musím říct, že na dnešním Retail Golf Cupu to bylo naprosto úžasné. Dobrý, hezky počasí. Paráda. Je to fakt dobrý, příště pojedu. Na dnešním Retail Golf Cupu to bylo úžasný, počasí vyšlo, hrálo se mi super a příští rok doufám, že přijedu zase. Na dnešním turnaji se mi velice líbilo, bylo krásné počasí, příjemný flight, všechno super, dneska na konci. Já bych na dnešním turnaji ocenil hlavně počasí, který opravdu proti předchozím obdobím bylo úžasný. Bylo teplo a věřím, že i ty výkony všech byly opravdu dobrý a já jsem naprosto spokojený. Já si myslím, že s kolegama jsme si užili krásný den a to opravdu bylo perfektní. Tak dnešní turnaj byl úplně skvělý, bylo krásný počasí, sluníčko, byla jsem ve skvělém flightu, spoustu věcí jsem se přeučila, takže naprostá spokojenost. Tak jak se vám líbilo na dnešním Retail Golf Cupu? Moc se mi líbilo, je to krásné hřiště, byla jsem tu poprvé, krásně upravený, skvělí lidi ve flightu, takže to bylo pozitivní. Pojedete příště? Určitě moc rád. Úžasný, super flight, super počasí, občerstvení skvělý, jídlo výborný, salátky, nemáme jinou výzvu. Bylo to úžasný. No, tak. Jak se vám líbil dnešní turnaj? Ale dnešní turnaj se líbil všem zúčastněným, i našemu šebískovi. A všechno, včetně počasí, občerstvení, bylo maximální. Jako nedovedu si představit, že by to bylo krásnější. Děkujeme organizátorům i sponzorům. Díky.